Víte co? Vítejte. A víte kde? Na utajované základně. Disková zařízení jsou různá, dnes se podívám na jedno méně obvyklé. Tento optimisticky barevný počítač je Sharp MZ700. Sem místo magnetofonu je možné zabudovat jiné zařízení, a sice takzvaný Quick Disk, rychlý disk, který zrychluje práci podobně jako disketová jednotka. Podíváme se teď na jeho specifika. Quick Disk je poměrně specifické zařízení, které vypadá jako disketa, ale chová se v podstatě jako rychlá magnetofonová páska. Vidíme, že na disketě nemá žádný plechový kryt, který by chránil magnetický disk. Médium je oboustranné, čili je potřeba ho v zařízení otáčet. Nejedná se o naprosto neobvyklé médium. Používáno bylo kromě Sharpu i v zařízeních hudebních, sekvencerech a syntezátorech. A stejný disk, ovšem v jiné plastové krabičce, takže nelze u Sharpa použít, používal i Famicom disk k Nintendo. Pokusíme se připojit si k Sharpu Quick Disk. Vidíme, že se připojuje nejenom na místo kazeťáku, ale dokonce přes něj může magnetofon být rovněž připojen takhle za sebe. Takže u počítače pak máte připojena obě zařízení. Takže jdeme na to a podíváme se, jak nám bude fungovat. Podíváme se teď, jak to funguje. Quick Disk je napájen přes kazeťákový konektor. S kazeťákem má totiž kromě napájení společné i to, že záznam není ukládán do sektorů a stop jako na disketě, ale do nepřetržitého pásu dat, který se spirálovitě po médiu odvíjí, podobně jako je to na hudebních CDčkách. Když počítač zapneme, pozná, že je Quick Disk připojen, není v něm vložené žádné médium, tak nás vyzve, abychom médium vložili. Zkusíme to a znovu zrebootujeme. Můžeme si vybrat, zda budeme bootovat Pascal, Basic nebo nějaké utility. Převedeme si bootování do MZ700 Basicu. Počítač zresetujeme. Poznal, že je médium v Quick Disku. Nahrává Basic, teď se nahrává autorům v Basicu. Interpret Basic už je aktivován. A teď už doběhl autostart, program autorům se ukončil. Máme interpret Basicu připravený k akci. Nyní si ukazujeme, jak vypadá boot Basicu. Není přítomno, vložíme, zacvakneme, resetujeme počítač. Další nevýhody Quick Disku jako sekvenčního zařízení jsou ty, že soubory nelze jednoduše mazat, část stopy je sice možné označit jako neplatnou, ale při smazání by bylo potřeba soubory setřást tak, aby se místo opravdu uvolnilo. To sice utility, které se s Quick Diskem dodávají, umožňují. Vadí to všem tak, že celý Quick Disk nahrajou do paměti počítače, celý ho znovu sformátují a znovu načtená data zapíší. To znamená, vzhledem k tomu, že MZ700 má paměť v kapacity 64 kB, že není možné používat média kapacit,
A zároveň to znamená i to, že není možné na Quick disku provozovat CPM nebo jiné diskové operační systémy. Nyní si zkusíme boot z jiného média. Nahrává se nám a vidíme, že teď už je připraven oblíbený soft Pascal. Viděli jsme, že boot netrval než několik sekund. Quick disk je tudíž opravdu rychlé zařízení. Všechen software je bootovací. Teď vidíme, že ačkoliv máme vložené médium, Quick disk bootoval, je nutno použít příklad faktoru a znalost jména souboru na médiu. A máme nahráno.